Tahle otázka sem úplně moc asi nepatří, ale nevadí. Kdybych si nemyslel, že se něco dá změnit, že je možné, aby sociální demokracie měla větší koaliční potenciál, aby byla srozumitelnější pro střední třídu, chcete-li, tak bych se otázkou volby předsedy asi mnoho nezabýval. Takže na část té otázky jste si odpověděl sám a víte, Michal Hašek je můj přítel už poměrně dlouho. To desatero, to není žádný text, který by se objevil z hůry někde v Hořícím keři nebo kde, to je práce celé řady lidí, já jsem ho také připomínkoval, takže opravdu nebyl žádný problém pro mě se pod text, na kterém mám také svůj díl, chcete-li viny, podepsat.